Mark Twain. Podivný zážitek. Toto je příběh, který mi vyprávěl jistý major, a to veznění tak přesném, jak se jen na ně dokáže upamatovat. V zimě roku 1862 až 63 jsem byl velitelem pevnosti zvané Tramble u New Londonu ve státě Connecticut. Možná, že náš tamnější život nebyl tak čilý jako na frontě, ale přece jen byl svým způsobem čilý dost a dost. Pro nedostatek něčeho, co by nás vzrušovalo, se nám žíly neskrátily. Především samo ovzduší na severu bylo v té době zamořeno tajuplnými pověstmi. Roznášelo se, že se všude potulují špehové konfederace, připravují se vyhodit naše severní pevnosti do povětří, vypálit naše hotely, posílat do našich měst šatstvo napuštěné choroboplodnými zárodky a vůbec takové věci. Však si vzpomínáte. To všechno mělo uchovávat naši bdělost a odhánět tradiční nudu kasárenského života. Krom toho byla u nás odvodní komise. A to je totéž, jako bych vám řekl, že jsme neměli vůbec žádný volný čas na dřímotu, na snění či na nějaké žerty a přitom přes všechnu naši bdělost 50% odvedenců získaných za den uniklo z našich rukou a v noci nám utekli. Odvedenci se vyplácelo tolik peněz, že mohl strážnému zaplatit tři nebo čtyřista dolarů, aby mu umožnil útěk. A přesto mu z částky, kterou dostal při odvodu, zůstalo tolik, že to pro chudého člověka bylo hotové jim mění. Ano, jak jsem se už dříve zmínil, žádný ospalý život jsme nevedli. No a jednoho dne, když jsem byl na své ubytovně sám a něco psal, vešel bledý a otrhaný čtrnáctiletý nebo patnáctiletý kluk, úhledně se uklonil a zeptal se, Vy tady přece odvádíte na vojnu, je to tak? Ano, odvádíme tak mě prosím vás odvedete taky? Pro boha, to ne. Jsi na to příliš mladý, chlapče. A příliš malý. Na jeho tváři se objevil zklamaný výraz, který se brzy proměnil ve výraz sklíčenosti. Zvolna se obrátil, jako by chtěl odejít, pak zaváhal, opět se podíval na mě a řekl tak, že se to až dotklo mého srdce – Nemám žádný domov, nemám na světě ani jediného přítele. Kdybyste mi přece jen mohl dovolit, abych narukoval. Ale na to ovšem nebylo ani pomyšlení a já mu to řekl tak útlocitně, jak jsem jen dokázal. Pak jsem ho vyzval, ať se posadí u kamen a zahřeje se, a dodal jsem hned dostaneš něco k jídlu. Máš hlad? Neodpověděl a ani nemusel odpovídat, protože vděčnost v jeho velikých a něžných očích byla výmluvnější než jakákoliv slova, jež kdy mohl vyslovit. Posadil se ke kamnům, kdežto já pokračoval v psaní. Občas jsem se na něj kradmo podíval. Neušlo mi, že jeho oděv i boty, jakkoliv ušpiněné a odřené, mají znamenitý střih i tvar, a jsou z výborného materiálu. To něco naznačovalo. K tomu jsem zjistil, že mluvil tichým a hudebním hlasem, že jeho oči byly hluboké a melancholické, že se choval a vystupoval jako gentleman a že se ten chudák chlapec zjevně odstl v nesnázích. Výsledkem bylo, že mě začal zajímat. Jenže jsem se za chvíli zabral do práce a na toho chlapce úplně zapomněl. Nevím, jak dlouho to trvalo, ale nakonec jsem náhodně vzhlédl. Byl ke mně zády, ale hlavu měl otočenou, tak, že jsem viděl jednu jeho tvář a poté stékala stružka nehlučných slz. Pomoz mi, pán Bůh, řekl jsem si, já zapomněl, že tu ten chuděrka hladový. A tu jsem napravil svou ukrutnost tím, že jsem mu řekl, pojď se mnou, kloučku, a na oběd váš se se mnou, protože jsem dnes sám. Znovu na mě vrhl ten jeden ze svých vděčných pohledů a tvář se mu šťastně rozzářila. U stolu zůstal stát s rukou na opěradle své židle, dokud jsem se neposadil já, a teprve pak se posadil i on. Vzal jsem do ruky nůž a vidličku, a prostě jsem je tak držel a nehýbal se, protože ten chlapec sklonil hlavu a mlčky se modlil. Přivalilo se na mě tisíce posvěcených vzpomínek na domov a dětství a vzdychl jsem při pomyšlení, jak daleko mě život zahnal od náboženství a od jeho balzámu, který poskytuje poraněným myslím, od jeho občerstvující útěchy a opory. Jak jsme tam spolu jedli, všiml jsem si, že se mladý Vyklou, celé jeho jméno znělo Robert Vyklou, vyzná v tom, jak zacházet s ubrouskem a, krátce řečeno, vypozoroval jsem, že jde o dobře vychovaného chlapce. Podrobnosti ponechme stranou. Vyjadřoval se též s prostou otevřeností, jež si mě získávala. Většinou jsme mluvili o něm a vůbec nebylo pro mě nesnadné pohnout ho, aby mi pověděl svůj příběh. Když mluvil o tom, že se narodil a byl vychován v Luiziáně, můj vztah k němu začal být mnohem vřelejší, protože jsem tam na jihu prožil nějaký čas. Znal jsem celý pobřežní kraj řeky Mississippi, měl jej rád a ještě tomu nebylo tak dlouho od té doby, co jsem odtamtud odešel, takže můj zájem o ty končiny nezačal vyprchávat zněla mi mile sama jména, jež vypouštěl z úst. Tak mile, že jsem řídil rozhovor tak, aby je musel vyslovit. Bejten Růč, Plakymine, Donald Sonsville, Šedesátá míle, Bonnet Carré, Skladištní přístav, Carlton, Přístav parníků, Paroplavební přístaviště, New Orleans, Ulice Čupitulas, Esplanáda, ulice Hodných dětí, hotel u svatého Karla, náměstí Tivoli, Lasturová ulice, jezero Pont Chartrain a bylo pro mě zvlášť rozkošné opět slyšet o parnících, jako byly ty, jež se jmenovali R. E. Lee, Natchez, Eclipse, generál Quitman, Duncan F. Kenner a o dalších z těch, jež jsem tak dobře znal. Skoro se to vyrovnalo mému návratu do těch končin, protože ta jména tak živě vyvolávala v mé mysli podobu věcí, jež zastupovala. Takto ve stručnosti zněl příběh malého Vyklova. V době, kdy propukla válka, žil se svou churavou tetou a s otcem na rozsáhlých a bohatých plantážích, jež ta rodina vlastnila už padesát let. Otec byl unionista. Jakkoliv byl nejrůznějšími způsoby pronásledován, pevně se držel svých zásad. Nakonec jedné noci maskovaní muži vypálili jeho panský dům a celá rodina musela prchnout, aby si zachránila život. Byla štvána z místa na místo a poučila se o všem, co se dá poznat z nouze, hladu a neštěstí. Kuravá teta se konečně dočkala úlevy, když ji zoufalství a život bez střechy nad hlavou zabili, takže zemřela na otevřeném poli jako tulačka, ve chvíli, kdy do ní byl déšť a nad hlavou jí hřemělo. Za nedlouho otce zajala ozbrojená tlupa. Syn prosil a zapřísahal, ale oběť byla před jeho zrakem oběšena. Když o tomhle ten mladík mluvil, Objevil se mu v očích truchlivý výraz a jako člověk, který promlouvá sám k sobě, prohlásil Jestli není možné mě přijmout do vojska, nevadí, najdu si nějaký způsob, nějaký způsob si už najdu. Jen co otce usmrtili, řekli synovi, že nevzdálí li se z té oblasti do čtyři a hodin, dopadne to s ním špatně. Téže noci se doplížil ke břehu řeky a ukryl se blízko přístaviště jedné plantáže. Za nějakou chvíli tam zastavil parník Duncan F. Kenner. Takže chlapec doplaval k jole, vlečené za zádí a ukryl se tam. Než se rozednilo, parník doplul ke skladištnímu přístavu, kde se chlapec odkradl na břeh. Pěšky ušel tři míle, jež to místo dělili od domu jeho strýce v ulici hodných dětí v New Orleansu. A pak prozatím jeho nesnáze skončili. Jenže i tento strýc byl unionista. A za nedlouho dospěl k závěru, že by měl jich raději opustit. A tak spolu s mladým vyklouvem prchli z těch končin na palubě plachetnice a za patřičnou dobu dopluli do New Yorku. Ubytovali se v hotelu Astor. Mladému Vyklouvovi se nějakou dobu vedlo výtečně. Procházel se tam a zpátky po Broadwayi a těšil se z neznámých pohledů poskytovaných severem. Ale nakonec došlo ke změně. A to nikoli k lepšímu. Strýc byl zprvu veselý. Nyní však začal být nepokojný a malomyslný. Navíc i zádumčivý a podrážděný, mluvil o tom, jak se pořád rozhazují peníze, přitom není jak získat další, není jich dost pro jednoho, natož pro dva. Jednoho jitra pak nebyl přítomen, nedostavil se k snídani. Chlapec se vyptával v recepci a řekli mu, že strýc zaplatil účet už včera večer a odjel. Úředník se domníval, že do Bostonu, ale určitě to nevěděl. Chlapec byl sám a bez přátel. Nevěděl, co má dělat, ale dospěl k závěru, že bude nejlíp rozjet se za strýcem a najít ho. Došel k přístavu parníků, kde se dověděl, že za tu hrstku peněz, kterou má v kapse, do Bostonu nedopluje. Ale mohl by za ně doplout do New Londonu, takže se rozhodl zaplatit si lodní lístek do toho přístavu a doufat v prozřetelnost. Že mu zaopatří prostředky na zbytek cesty. Nyní se ulicemi New Landnu potuloval tři dny a tři noci, a díky dobročinnosti tu a tam dostal něco málo k jídlu a mohl se chvilku vyspat. Ale nakonec se vzdal, protože ho opustila odvaha i naděje. Kdyby mohl narukovat, nikdo by nebyl vděčnější než on. A pokud by se nemohl stát vojákem, snad by přece mohl sloužit jako hudebník. Byl by tak pilný, aby své nadřízené potěšil a byl by jim tak vděčný. To je tedy příběh mladého Vyklova. Přesně tak, jak mi jej vyprávěl, jen s vynecháním podrobností. Odpověděl jsem mu, chlapče, teď si mezi přáteli, už se neznepokojuj, jak mu zazářily oči. Povolal jsem seržanta Johna Rayburna, je z Hartfordu a možná, že v Hartfordu podnes žije, takže ho možná znáte. A řekl jsem mu, Rayburnem, ubytujte tady toho chlapce s kapelou. Hodlám ho přijmout do vojska jako bubeníka. A byl bych rád, abyste se o něj postaral a dohlédl, že se s ním bude dobře zacházet. Tím ovšem všechny rozpravy mezi velitelem posádky a bubeníkem pro tu chvíli skončily, ale osud toho kloučka bez přátel mi přece jen těžce ležel na srdci. Co chvíli jsem si ho všímal a doufal, že spatřím, jak se mu rozjasňuje tvář a jak začíná být veselý a čilý, ale dny ubíhaly a k žádné změně nedošlo. S nikým se nepřátelil, stále byl roztržitý, pořád zamyšlený a tvář měl trvale smutnou. Jednoho jitra mě Rayburn požádal o dovolení, aby si se mnou směl soukromně pohovořit. Řekl mi, doufám, že neruším, pane majore, ale je pravda, že příslušníci kapely jsou na tom tak bídně, až mi připadá, že někdo za ně opravdu už musí promluvit. Co se přihodilo? Jde o toho chlapce vyklouvá, pane majore. Kapela na něj má tak spadeno, že si to ani neumíte představit. Pokračujte, pokračujte, co provádí? Modlí se, pane majore. Modlí se? Ano, pane majore, a příslušníci kapely nemají kvůli tomu jeho modlení ani chvilku klidu. Modlí se především hned po ránu, modlí se v poledne a večer. Večer se vždycky pouští do modliteb úplně jako posedlí. Aby se dalo spát. Pán Bůh vás potěš. Vůbec nikdo z nich spát nemůže. Ujme se slova, jak se říká, a když jednou ten svůj modlicí mlínek spustí, nic ho prostě nemůže donutit, aby přestal. Vždycky začíná u kapelníka a pomodlí se za něj. Pak spustí modlitbu za prvního trubače, potom do modlitby zamíchá basového bubeníka a takhle pokračuje s celou kapelou. Všem jim poskytne příležitost, aby se předvedli a vkládá do toho tolik zájmu, až by si člověk myslel, že podle vlastního mínění bude na tomhle světě už jen chvilku a v nebi by nedokázal být šťastný, kdyby sebou neměl kapelu takže si ji chce pořádně vychovat, aby na ně bylo spolehnutí, že všechny melodie, co se u nás hrají, bude hrát tak, aby to odpovídalo tomu místu. A je to prostě tak, pane majore, že ani nepomůže házet po něm boty, protože je tam jednak tma a on se krom toho nemodlí poctivě ve volném prostoru, ale klečí za velkým bubnem, takže ani trochu nedbá, jestli ty boty jedna za druhou po něm házejí, Brebentí tam pořád dál, jako by to byl potlesk. Pokřikují, zavři hubu, dej nám už pokoj, patří se ho zastřelit, nebo mdi už doháje a vůbec podobné výroky. Ale k čemu to je? Vůbec ho to nerozhází. Ani trochu mu to nevadí. A po odmlce, je to prostě takový blázínek, protože jen co ráno vstane, roznáší tu hromadu bot zpátky. Řádně je třídí a boty každého z těch chlapů staví tam, kam patří. A teď už je po něm házeli tolikrát, že zná každou botu celé kapely. Dokáže je řádně rozstřídit se zavřenýma očima. Po další odmlce, kterou jsem si nedovolil přerušovat. A nejhorší je na tom, že když skončí s modlením, pokud s ním kdy opravdu skončí, spustí a začne zpívat. Sám víte, jaký má medový hlásek, když mluví. A chápete, že by tím hláskem pohnul i psa z litiny, aby slezl ze schodiště a začal mu lízat ruku. Jenže, jestli dáte na moje slovo, pane majore, tak se to vůbec nedá srovnat s jeho zpíváním. Flétna je proti zpěvu toho chlapce hotový chrapot. Prostě ten zpěv z něho zvrčí tak něžně, sladce a potichu v té tmě, že si člověk připadá, jako by byl v nebi. Proč je to tedy na tomto nejhorší? Právě v tomto je, pane majore. Jen si ho poslechněte, jak zpívá. Jaký už jsem, já, slepý nešťastník. Jedinkrát si to od něho poslechněte, a uvidíte, jestli nebudete hned celý na měko a nestoupnou vám slzy do očí. Mně je jedno, co zrovna zpívá, protože ono to člověka vždycky zasáhne. Pronikne vám to až do srdce a pokaždé vás to přímo unese. Jen si ho poslechněte, jak zpívá. Dítě žalosti a hříchu, plné bezmoci, dnes, už dnes se vzdej a dej si pomoci, tou láskou nebeskou, ať spasíš duši svou, a podobně dál. Člověk má přitom pocit, že je nejhříšnější a nejnevděčnější kus dobytka, jaký kdy chodil po světě. A když ten chlapec zpívá ty svoje písničky o domově, o mamince, o dětských letech a dávných vzpomínkách, o všem, co zaniklo, o přátelích, co zemřeli či odešli. Člověk má rázem na očích všechno, co kdy v životě miloval a ztratil. A je to prostě sama krása. Je to božské naposlech, pane majore. Ale bože všemohoucí, jak to rozdírá srdce. Kapela, ta prostě celá pláče. Každý z těch lotrů přímo brečí a vůbec se to nesnaží zatajit. A než se nadějete, úplně stejná banda, která na toho chlapce vrhala boty, vyskakuje ze svých kavalců a pod mě ho spěchá obejmout. Ano, objímají ho, přímo se k němu lísají, říkají mu něžnými jmény a prosí ho, aby jim odpustil. A kdyby v té chvíli celý pluk chtěl skřivit vlásek na hlavě toho kloučka, pustili by se do toho pluku, i kdyby to byl celý armádní sbor další odmlka. A to je všechno? zeptal jsem se. Ano, pane majore. Tak na co si pro pána stěžují? Co se má podle nich vykonat? Vykonat? Pro boha, pane majore, chtějí přece od vás, abyste mu v tom jeho zpěvu zabránil. Zvláštní nápad. Tvrdíte, že jeho zpěv je božský? To je právě ono, je až příliš božský. Smrtelníci ho nesnesou. Tolik člověka vzrušuje, obrací ho na ruby, všechny pocity v něm rve na cucky. Má přitom zpěvu dojem, jaký je lotr a hříšník, takže se nehodí jinam než do pekel. Z člověka je natrvalo kajícník, nic mu nechutná a nic ho v životě netěší. A potom, chápejte, ten jejich pláč, Ráno co ráno je všem handba podívat se jeden druhému do očí. Jde opravdu o velmi zvláštní případ a je to stížnost zcela ojedinělá. Skutečně si tedy přejí, abych mu zpěv zarazil? Ano, pane majore, tak si to představují. Nechtějí žádat příliš mnoho. Přitom by ovšem byli obrovsky rádi, kdyby se mu to modlení zatrhlo, nebo přinejmenším trošičku omezilo, ale hlavně jde o ten jeho zpěv. Kdyby dosáhli, aby už zpívat nesměl, modlení by prý snad snesli, i když je hotová hrůza pořád snášet tolik výčitek. Zdělil jsem seržantovi, že budu o tom problému uvažovat. Téhož dne večer jsem se potají vplížil do ubytovny členů kapely a naslouchal. Seržant nepřeháněl. Slyšel jsem modlící se hlas, jak se ve tmě zvedá k prozbám, slyšel jsem proklínání týraných chlapů a slyšel jsem i déšť bot, jak sviští prostorem, buší do bubnu nebo z údery dopadá kolem něho. Dojímalo mě to, ale i bavilo. Za nějakou chvíli po působivé odmlce začal zpěv. Bože, jak to bylo dojemné a okouzlující. Nikdy nic na světě nebylo tak sladké, půvabné, něžné, svaté a jímavé. Zůstal jsem tam velmi krátce, protože se mě začaly zmocňovat pocity nevhodné pro velitele pevnosti. Na zítří jsem vydal příkaz, že modlitby i zpěv mají přestat. Pak nastaly tři nebo čtyři dny, kdy kolem útěků s verbovným bylo tolik vzrušení a podrážděnosti, že jsem na svého bubeníka ani jedinkrát nepomyslel. Tu se však jednoho rána objevil seržant Rayburn a povídá Ten nový chlapec si počíná strašně divně, pane majore. Co dělá? On vám, pane Majore, pořád jen píše a píše. Že píše? A co píše? Dopisy? To nevím, pane Majore, ale jen co má po službě volno, sám a sám šmejdí a čmuchá všude po pevnosti. Čert mě vem, jestli tu ještě je nějaká díra či kout, kde nebyl. A každou chvíli vytáhne tušku a papír a něco si zapisuje. Z toho jsem měl krajně nepříjemný pocit. Chtělo se mi vysmát se tomu, ale nebyla doba na to, aby se člověk mohl vysmívat čemukoli, co v sobě mělo třeba jen zdání podezřelosti. Všude kolem nás docházelo tehdy na severu k událostem, jež nás upozorňovali, abychom byli trvale ve střehu a nepřestávali podezřívat. Upamatoval jsem se na výstražnou skutečnost, že ten chlapec pochází z jihu. Z nejzasšího jihu, totiž z Louisiany. A zadaných daných okolností mě to pomyšlení neupokojilo. Přesto mě bolelo vydat příkaz, který jsem sdělil Raybernovi. Připadal jsem si jako otec, který proti vlastnímu dítěti osnuje úklady, jimiž má být zahanbeno a poníženo. Řekl jsem Rejbernovi, ať zachová mlčení, neukvapuje se a opatří mi některé z těch zápisků, pokud se mu kdy podaří získat je tak, aby chlapec o tom nevěděl. Dal jsem mu též pokyn, aby se nedopouštěl ničeho, co by malému Vyklovovi umožnilo odhalit, že je sledován. Vyslovil jsem i příkaz, ať je mu ponechána obvyklá volnost pohybu, ale ať je spovzdáli špehován, kdykoliv si vyjde do města. V příštích dvou dnech mi Rayburn několikrát podal zprávu. Nedosáhl úspěchu. Chlapec dál pořizoval zápisky, ale kdykoliv se Rayburn objevil na blízku, s bezstarostným výrazem strčil papír do kapsy. Dvakrát zašel do jakési opuštěné stáje v městě, několik minut tam setrval a pak zase vyšel ven. Nedalo se nad těmi okolnostmi jen tak mávnout rukou. Vypadali zlověstně. Musel jsem sám sobě přiznat, že se začínám znepokojovat. Odešel jsem do své soukromé ubytovny a vzkázal druhému nejvyššímu důstojníkovi pevnosti, inteligentnímu a soudnému synovi generála Jamese Watsona Weba, aby za mnou přišel. Překvapilo ho to i zneklidnilo. Dlouho jsme o té záležitosti hovořili a dospěli k závěru, že stojí za to tajně podniknout vyšetřování. Rozhodl jsem se ujmout se sám hlavní úlohy. Dal jsem se tedy vzbudit ve dvě hodiny v noci a zanedlouho jsem se v ubytovně kapely plazil po břiše mezi spáči. Konečně jsem dospěl ke kavalci toho svého opuštěnce, aniž jsem koho vzbudil, a jen co jsem popadl jeho šatstvo a tornistru, pokradmo jsem se odplížil ven. Po návratu jsem ve své ubytovně zastihl weba, jak už dychtivě čeká na výsledky. Okamžitě jsme začali prohledávat. Šaty nás zklamaly. V kapsách jsme našli prázdný papír, tušku a nic dalšího, krom zavíracího nože, a těch podivných drobností či zbytečných maličkostí, které chlapci schromažďují a tolik se jich váží. Plně naděje jsme se pustili do tornistry. A tam nebylo pro nás nic než výčitka. Maličká Bible, kde na prvním prázdném listě stálo napsáno Cizinče, jednej s mým chlapcem v Lídně a zavděčíš se jeho matce. Pohlédl jsem na weba, a on sklopil oči. Web se podíval na mě a oči jsem sklopil já. Nikdo z nás neřekl ani slovo. Uctivě jsem Bibli vrátil tam, kde předtím byla. Web hned na to vstal a beze slova odešel. Po chvíli jsem si dodal odvahy ke svému nechutnému úkolu, donesl kořist zpátky tam, kam patřila a plazil se přitom po břiše jako předtím připadalo mi to jako obzvláště vhodná poloha k práci, kterou jsem vykonával. Byl jsem opravdu upřímně rád, že to mám za sebou a je s tím konec. Na zítří kolem poledne Rayburn jako obvykle přišel podat hlášení. Přerušil jsem ho a řekl mu skončete s tím nesmyslem. Děláme bubáka z ubohého kloučka, který nemůže ničím škodit o nic víc než sbírka zbožných písní. Přece jste mi to majore sám přikázal a nesu vám tady něco z jeho zápisků. O co v nich jde? A jak jste to získal? Díval jsem si klíčovou dírkou a viděl ho psát. Když jsem pak usoudil, že je s tím u konce, trochu jsem jakoby zakašlal a v tom jsem viděl, jak to mačká a hází do ohně a jak se potom rozhlíží všude kolem, jestli někdo nepřichází. Hned na to se pohodlně a úplně bezstarostně usadil. Já tedy vešel, přívětiv jeho pozdravil a poslal ho, ať jde něco někam vyřídit. Vůbec ho to nerozházelo a hned šel. Ten oheň v krbu byl z uhlí, teprv nedávno ho zapálili a ty zápisky zmizely z dohledu za jedním kusem uhlí. Jenže já je odtamtud vytáhl a tady je máte, Skoro neožehnuté, jak sám vidíte. Podíval jsem se na ten kus papíru a přečetl z něho dvě nebo tři věty. Pak jsem dal seržantovi pokyn k odchodu a požádal ho, aby ke mně poslal veba. Tady je to, co na tom papíře bylo napsáno: Pevnost Tramble 8. Pane plukovníku, pokud jde o kalibr těch tří děl, uvedených na konci mého seznamu, mílil jsem se. Jsou to osmnáctky, ale ostatní zbraně jsou takové, jak jsem uvedl. Stav posádky je týž, jak jsem už dřív sdělil. Jen ty dvě roty lehké pěchoty, jež měly být poslány na frontu, zatím zůstávají tady. Nepodařilo se mi do této chvíle zjistit na jak dlouho, ale zjistím to brzy uváží se všechny okolnosti, jsem toho mínění, že bude lépe záležitost odložit do chvíle, kdy... Tady to končilo. V tom okamžiku Rayburn zakašlal a pisatele vyrušil. Všechno mé zalíbení v tom chlapci, všechna má úcta k němu a soucit probuzený jeho opuštěností rázem zanikly pod úderem tohoto odhalení chladnokrevné nízkosti. Ale to nebylo to hlavní. Objevil se úkol a to úkol vyžadující hlubokou a okamžitou pozornost. S webem jsme tu otázku obraceli sem a tam a zkoumali ji ze všech stran. Web prohlásil: Jaká škoda, že byl vyrušen. Něco má být odloženo. Až do které chvíle? A co je vlastně tohle něco? Možná, že by se to zbožné hádě bylo o tom zmínilo. Ano, odpověděl jsem mu, unikla nám jakási hanebnost. A o kom to v tom dopise píše, že jsme toho mínění? Jde o spiklence uvnitř pevnosti nebo mimo ni? Věta o tom, že jsme toho mínění, naznačovala cosi zneklidňujícího. Nestálo však za námahu dohadovat se, o co jde, a tak jsme přistoupili k praktičtějším otázkám. Především jsme se rozhodli zdvojnásobit stráže a zachovávat co nejpřísnější bdělost. Dále nás napadlo povolat vyklouva a pohnout ho, aby všechno prozradil, ale uvážili jsme, že by to nebylo nejmoudřejší, dokud neprokáží svou neúčinnost jiné prostředky. Bylo třeba získat nějaké další jeho dopisy. A tak jsme rozmýšleli, jak to zařídit. A tu nás napadlo, že Vyklou nikdy nechodil na poštovní úřad. A že jeho poštovním úřadem možná byla ona opuštěná stáj. Poslali jsme pro mého soukromého tajemníka, pro mladého Němce jménem Štern, který byl jakýmsi rozeným detektivem. Pověděli jsme mu všechno a přikázali mu, aby se v té věci dal do pátrání. Než uplynula hodina, měli jsme zprávu, že Vyklouv zase už píše. O chvíli později jsme se dověděli, že požádal o dovolení odejít do města. Dali jsme ho na několik minut zdržet a štern zatím dospěchal ukrýt se v oné stáji. Za nedlouho spatřil Vyklouva, jak se šourá dovnitř, rozhlíží se, schovává něco pod hromádkou harampádí v koutě a pomalu zase odchází. Štern hned po té skryté věci skočil. Byl to dopis a přinesl nám ji. Dopisu chybělo oslovení i podpis. Opakovalo se tam, co jsme četli už dřív, a text pak pokračoval. Jsme toho mínění, že bude lépe záležitost odložit do chvíle, kdy ty dvě roty odejdou. Tím chci říci, že jsou toho mínění ti čtyři uvnitř. S ostatními jsem nemluvil z obavy, abych neupoutal pozornost. Píši o čtyřech, protože dva jsme ztratili. Jen co narukovali a přišli dovnitř, byli odesláni na frontu. Je naprosto nezbytné nahradit je dvěma jinými. Ti dva, co odešli, byli bratři z třicáté míle. Musím sdělit něco krajně důležitého, ale nelze to svěřit tomuto způsobu spojení, takže se pokusím sdělit to tím druhým. Ten maličký lotr, prohlásil web. Koho by bylo napadlo, že jde o špeha? Ale to už nechme stranou, protože teď je třeba schrnout všechny jednotlivosti, pokud je už známe, a přesvědčit se, jak ten případ do téhle chvíle vypadá. Za prvé, máme mezi sebou jižanského špeha a známe ho. Za druhé, máme mezi sebou tři další a ty neznáme. Za třetí, se těm špehům podařilo k nám proniknout prostým a snadným způsobem, totiž tak, že narukovali jako vojáci Unie. A dva z nich na to zřejmě doplatili tím, že byli posláni na frontu. Za čtvrté, existují špehové vně pevnosti a nevíme, kolik jich je. Za páté má vyklou jakousi velmi důležitou zprávu, kterou se bojí svěřit tomuto způsobu spojení, takže se ji pokusí sdělit tím druhým. To je nynější stav případu. Zatkneme tedy vyklofa a pohneme ho k přiznání, nebo dopadneme toho, co odnáší dopisy ze stáje a donutíme k přiznání jej? Či zůstaneme potichu a vypátráme něco víc? Rozhodli jsme se k tomu poslednímu postupu. Usoudili jsme, že nyní nemusíme jednat rás na rás, protože je zřejmé, že spiklenci patrně chtějí počkat, až ty dvě roty lehké pěchoty odejdou z pevnosti. Štern od nás dostal rozsáhlou plnou moc a řekli jsme mu, ať se co nejvíc snaží vypátrat jaký je ten Vyklofův druhý způsob spojení. Zamýšleli jsme se pustit do odvážné hry a bylo k tomu účelu naším záměrem jednat tak, aby špehové co možno nejdéle nepojali podezření. Štern tedy dostal rozkaz okamžitě se vrátit do stáje a pokud by zjistil, že vzduch je čistý, skrýt Vyklofův dopis na původní místo a ponechat jej tam, aby si ho spiklenci mohli vyzvednout snesla se noc a nic se nestalo. Byla zima i tma a v drsném větru padal déšť se sněhem. Ale já přesto několikrát v průběhu té noci vstal ze své zahřáté postele, abych se sám obchůzkou přesvědčil, že všechno je, jak má být, a že stráže jsou v pohotovosti. Všechny vojáky ve stráži jsem zastihl, že jsou vzhůru a bděle plní svůj úkol, Zřejmě se potichu roznesly pověsti o tajemném nebezpečí a zdvojení hlídek je potvrdilo. Jednou jsem kránu potkal Weba, jak se dere proti mrazivému větru, a dověděl jsem se od něho, že i on několikrát obešel celou pevnost, aby se přesvědčil, zdaje všechno, jak má být. To, k čemu došlo na zítří, poněkud urychlilo spát událostí. Vyklouv napsal další dopis. Štern ho předešel do stáje a viděl, jak jej tam ukládá. Zmocnil se dopisu, jen co se vyklou vzdálil, pak vyklouzl ven, v určité vzdálenosti toho malého špeha sledoval a sám měl v patách detektiva v civilu, protože jsme pokládali za rozumné, aby v případě potřeby byl po ruce zástupce zákona. Vyklou šel na nádraží. Procházel se tam a čekal, až přijede vlak z New Yorku, pak zůstal stát a zkoumal tváře v davu proudícím z vozů. nedlouho se přibelhal starý pán se zelenými brýlemi na očích a oholi. Zastavil se poblíž vyklouva a jakoby v očekávání se začal rozhlížet. Vyklou okamžitě přiskočil, sunul mu do ruky obálku, pak se propletl hustým houfem a zmizel v něm. V příštím okamžiku Štern vytrl starci dopis, a když rychle míjel detektiva, řekl mu, běžte za tím starým pánem, nespouštějte ho z očí. Štern se potom vyhrnul ven s davem a rovnou se vrátil do pevnosti. Usedli jsme za zavřenými dveřmi a stráži před nimi dali rozkaz, aby nikomu nedovolovala nás rušit. Nejdřív jsme otevřeli dopis ukořistěný ve stáji. Zněl takto. Svatá dohodo, obvyklém děle jsem našel rozkazy nejvyššího velitele, jež tam byly uloženy včera večer a jimiž se odkládá provedení pokynů obdržených od nižších instancí. Zanechal jsem v děle obvyklé znamení, že se rozkazy odstly v pravých rukou. Web přerušil četbu. Což ten kluk teď není pod trvalým dohledem? Odpověděl jsem, že ano, že je pod přísným dohledem od chvíle, kdy byl ukořistěn jeho dřívější dopis. Jak tedy mohl cokoliv vložit do některého děla, nebo cokoliv z něho vzít a nebýt dopaden? To se mi opravdu nechce líbit, řekl jsem mu na to. Mně taky ne, pokračoval web. Prostě to znamená, že jsou spiklenci i mezi strážnými. Kdyby tak či onak nepřehlíželi, co se děje, nic takového by se nemohlo stát. Poslal jsem pro Rayburna a přikázal mu proskoumat baterie děl a zjistit, dáli se tam něco najít. Pak jsme pokračovali v četbě dopisu. Nové rozkazy jsou konečné a žádají, aby MMMM bylo FFFFF zítra ve tři ráno. Po malých skupinách přijede vlakem či jinak z různých stran 200 lidí a budou v pravou chvíli na stanoveném místě. Všem dnes oznámím smluvené znamení. Úspěch se zdá zaručen, i když něco bylo jistě prozrazeno, protože stráže byly zdvojnásobeny a velitelé včera v noci několikrát vykonali obchůzku. WW přijede dnes z jihu a odevzdám mu rozkazy, tím druhým způsobem. Vás všech šest musí být na 166 přesně ve dvě v noci. Najdete tam BB, který vám dá podrobné pokyny. Heslo je totéž jako posledně, jenže obráceně. První slabika je na konci a poslední na začátku. Pamatujte na XXXX. Nezapomeňte. Veselte se, Protože dřív než vyjde slunce, z vás budou hrdinové, vaše sláva potrvá navždy a přidáte do dějin nesmrtelnou stránku. Amen. Hrom do toho, prohlásil web. Jak se na to tak dívám, odstli jsme se v obrovsky horké kaši. Odpověděl jsem mu na to, že všechno nepochybně začíná vypadat velmi vážně. Dodal jsem. Je zcela jasné, že se chystá jakýsi zoufalý podnik. Má k tomu dojít dnes v noci. I to je jasné. Přesná povaha toho podniku, chci říci jeho způsob, je skryta pod těmi nevýmluvnými chumáči různých M a F. Ale řekl bych, že je jeho záměrem a cílem překvapit posádku pevnosti a zmocnit se jí. Musíme nyní jednat rychle a rázně, tím, že budeme nadále sledovat Vyklofa potají, podle mého soudu nic nemůžeme získat. Musíme se dovědět, a to co nejdříve, kde je to místo zvané 166, abychom se tam ve dvě v noci mohli na tu bandu vrhnout. A nejrychleji se nepochybně o tom dovíme tak, že toho chlapce donutíme, aby nám to prozradil. Ale ze všeho nejdřív. Ještě předtím, než vykonáme cokoliv důležitého, musím ta fakta sdělit Ministerstvu obrany a požádat o splnomocnění. Byla sestavena šifrovaná depeše k telegrafickému odeslání. Přečetl jsem si ji, schválil ji a dal hned odeslat. Brzy na to jsme ukončili rozpravu o dopise, nad nímž jsme do té chvíle uvažovali a otevřeli ten, který byl vytržen z ruky chromého pána. Obálka neobsahovala naprosto nic, krom dvou listů prázdného poznámkového papíru. Mrazivě to zarazilo naše horlivé očekávání. Na okamžik jsme se cítili zrovna tak prázdní jako ten papír a dvojnásob pošetilý. Ale skutečně jen na okamžik, protože jsme samozřejmě v zápětí pomysleli na neviditelný ingoust. Přidrželi jsme ty papíry blízko u ohně a pozorovali, kdy se pod účinkem tepla objeví písmo, ale neobjevilo se nic, krom jakýchsi nezřetelných čmouch, z nichž jsme nedokázali nic vyrozumět. Povolali jsme pak vojenského lékaře a odeslali ho s rozkazem, aby užil všech zkoušek, v kterých se vyzná a jen co najde tu pravou, aby mi ohlásil obsah dopisu v okamžiku, kdy jej odhalí. Tahle překážka nás zatraceně mrzela a zdržení nás samozřejmě dráždilo, protože jsme zcela spoléhali, že se z toho dopisu dozvíme některé z nejvýznamnějších tajností ohledně spiknutí. Tu vešel seržant Rayburn, vzal z kapsiku kus provázku asi stopu dlouhý a třikrát zauzlený a zvedl nám jej před oči. Vzal jsem to z jednoho děla na straně k řece, sdělil nám. Vytáhl jsem ze všech děl ucpávky, důkladně je proskoumal a ve všech dělech dohromady jsem našel jedině tenhle provázek. Ten kus provázku byl tedy vyklofovým znamením, jež sdělovalo, že se rozkazy nejvyššího velitele neodstly v nepravých rukou. Přikázal jsem, aby všichni strážní, kteří v průběhu posledních 24 a hodin konali službu poblíž toho děla, byli každý zvlášť okamžitě uvězněni a nesměli bez mého vědomí a souhlasu s nikým hovořit. Tehdy přišel telegram od ministra obrany. Zněl takto. Dočasně zrušte habeas corpus. Vyhlašte v městě stané právo. Zatkněte ty, jež je třeba zatknout. Jednejte rázně a pohotově. Podávejte ministerstvu zprávy.